Za určitých okolností by mohl producent vydělat víc peněz na propadáku, než na úspěšném projektu. Miláčku Blume, kouzelný Blume! Je to jednoduché! Najdeme tu nejhorší hru, jaká kdy byla napsaná. Najmeme toho nejhoršího režiséra. Já seženu 2 miliony dolarů. 2? Ano, jeden pro mě, druhý pro vás. To nemůže vyjít. Ha, vy malověrní. Leo a Max už jsou tu zas. Zboří teď každý sám. Leo a Max roztančí vás. Prodej je pouští dál. Za vaše prachy zvládem dílo snů. Bez jakýchkoliv výnosů. A investorům zkazujeme, chcete svoji rentu, tak svěřte prachy svý do rukou nás, producent.